Zdravím všechny u dnešního videa a jak můžete tady za mnou vidět, dneska to bude hlavně o oblečení a outfitech. Rozhodla jsem se, že natočím nějaké outfitové video, protože v poslední době jsem si docela dost oblečení koupila nově, protože já online nakupování, to je prostě no comment. Nevím jak vy, ale já naprosto miluju online nakupování, vyhovuje mi to stokrát víc, než kdybych si proto měla třeba zajít do obchodu, kortež v téhle situaci to vlastně ani jakoby nejde jinak. Každopádně někdy mám takové období, kdy si toho oblečení chci koupit trochu víc a udělat si trošku větší radost, což je teďka jako můj případ, proto tohle video můžete brát i trochu jako takový haul, protože sice budu tady napodobovat outfity z Pinterestu, ale budou tam i se objevovat kousky oblečení, které třeba mám teďka nové. Jinak lidi, musím vám tady ukázat svůj nový stan na oblečení. Dneska mi ho dokonce taťka přímo na tohle video postavil, takže díky. Každopádně mám ho tady i z toho důvodu, že moje skříň zkrátka je už v katastrofálním stavu. Dlouho jsem netřídila oblečení a je tam spousta oblečení, které už mám třeba dlouho a chci je vyřadit nebo už je nenosím. Takže já to se budu muset vrhnout, ale mám tady prostě takovouhle novinku. No já si myslím, že se hnedka může vrhnout na první outfit z Pinterestu, ale ještě předtím tady zmíním jednu věc. Všimla jsem si, že celkem velké procento z vás, které sleduje moje videa, tak neodebíráte můj kanál, takže určitě to běžte napravit, jděte pod tohle video, zmažte tam to červené tlačítko odebírat, už nezapomeňte ani na zvoneček, ať vám neuniknou další videa. Uděláte mi tím velkou radost, protože se pomalu a jistě blížíme ke 200 tisícům odběratelům tady na YouTube, což je wow, takže díky moc a my jdeme hnedka na první outfit. Já jsem si všechny ty fotky teda stáhla do mobilu, abych je mohla přímo tady komentovat a ještě chci upozornit, že samozřejmě všechno se nebude podobat úplně dopodrobna, protože nemám úplně přesně o té stejné značky nebo ze stejného e-shopu nebo obchodu ty kousky oblečení, jak třeba ty holčiny na těch fotkách. Jako první outfit jsem vybrala tady tento, řekla bych, že je v takovém jako basic hezkém stylu, ale nikdy jsem ještě tady tuhle kombinaci na sobě teda neměla, protože já úplně jako nerada kombinuju světlý vršek se světlým spodkem. Ve většině případech mám buď to třeba tmavší tričko než spodek, anebo právě jakoby tmavší rifle nebo kalhoty než právě vršek. Každopádně v tomto outfitu jsem vám chtěla ukázat svůj právě takový jakoby nový kousek z oblečení, který jsem dostala dokonce na narozky od mamky a to je právě tady tahle džínová bunda. A je teda taky kroplá, takže si myslím, že se k tomu outfitu přímo jako hodí. Ale co je na ní zajímavé, je samozřejmě to, že je jakoby složená z více takhle jako těch kusů té džínoviny. Je tady jak ta tmavší, tak ta světlejší a dokonce tady na rukávech má takový výstřih na loktech. Je fakt jako dost zajímavá a strašně, ale strašně se mi líbí. A co se týče těch kalhot, tak ty mám právě tady. Holčina na sobě má teda nějaké jako uplejší, ale jsem si řekla, že když ten top bílý, tak je takový uplejší, tak prostě k tomu dám trošku volnější styl kalhot. Tyhle jsou z kropu a mají tady dokonce takovýhle řetěz, takže se mi dost líbí, ale moc času jsem je teda na sobě neměla, protože jakoby teďka to kam jako vynosím, to fakt nevím, že jo, takže aspoň si je dám tady na tohle video. No a ten topík, prosím vás, jako já jsem se narvala na tady to ramínko takhle, jo, vypadá to jak u blbejch, ale nevadí. Každopádně je to takový vyloženě jako pruh, já jsem teda tento top ještě na sobě neměla, protože jsem si ho pořizovala celkem nedávno, myslím, že byl ještě v setu s nějakým šedým, takovým žíhaným, fakt jako hezkým. Dost mě zajímá, jak fakt bude vypadat ta kombinace toho světlého se světlým a se světlým, jo? A jdeme to vyzkoušet. Jo, ale nejdřív si tady vždycky dáme nějakou fashion show. Let's go! Prvnímu outfitu bych dala 4 body z 5, celkově se mi líbí, ale vypadal by podle mě líp ještě s tmavšíma kalhotama, takže strhávám jeden bodík, ale jinak super. Jako další outfit, tak mám taky poměrně zajímavou kombinaci a vypadá takhle. Já jsem nikdy moc úplně nebyla na maskáčový vzor, ale přece jenom pár kousků oblečení jako ve skříni takových mám. Jsou to teda spíš kalhoty a myslím si, že jednou jsem si právě objednávala z Shein první nějakou objednávku a koupila jsem si tady tyhle maskáčový kalhoty, jo. No, ale myslela jsem si, že mi přijdou jako takové spíš teplákové, protože na té fotce to taky tak vypadalo, ale oni jsou ze strašně zvláštního takového tvrdšího materiálu. Jako nevím, jestli je to úplně nejpříjemnější, ale zároveň jsem si je chtěla nechat, protože nic takového prostě ve skříni nebo v šatníku nemám. No, ale myslím si, že přesně k tomuto outfitu nebo k té fotce, abych to napodobila, tak přesně tyto kalhoty sedí, takže tyhle určitě teďka beru. No a k tomu má holčina na sobě takový žlutý treasure crop top a já teda nemám přímo jako od té značky crop top, každopádně našla jsem ve skříni tady tenhle můj oblíbený crop top, který jsem v létě nebo celkově jako minulý rok celkem dost nosila a fakt se mi strašně líbí. Mimochodem miluju tady tyto delší, kratší rukávy, jo. Když tričko má
krátkej rukav, ale jako takovej spíš středně krátkej, tak prostě to je přesně to, co já nosím. Popravdě by to nemuselo být zase tak špatný, jo? Sice jsem opět tady tuhle kombinaci neměla na sobě nikdy, já jsem se snažila vybírat outfity, nebo ty Pinterest outfity, které jsou třeba sice v mém stylu, jako se týče těch kousků oblečení, ale třeba jsem nikdy ty kousky oblečení takhle dohromady neměla na sobě. Vidím, že tady je i pásek, ale bohužel na ty moje kalhoty pásek nejde dát, takže nechci to úplně tam zbytečně dávat, aby to tam nějak překáželo. Prostě to dáme bez pásku. Potom ještě má holčina na sobě nějaké brýle, takže jdu se podívat, které k tomu budou ideální. Tak přesně tyhle brýle samozřejmě doma nemám úplně, nebo tento ty brýle ani v podstatě moc nenosím, ale našla jsem doma tady takovéhle, které jsem si právě nedávno taky kupovala a nemyslím si, že jsou zas tak úplně moc mimo. Ona má ještě v ruce nějaký batok nebo nějakou tašku. Já jsem si řekla, že k tomu dám takový bagl a vypadá takto. Já tady tenhle jsem nosila strašně moc, fakt jako, když chci si vzít nějaký menší jako batoh, ale zase, aby se mi tam něco vlezlo, tak si prostě beru tady tenhle. Co se týče bot, tak asi u všech outfitů bude celkem problém, protože já fakt jakoby nemám úplně přesně tady tyhle typy bot například, nebo nenosím je úplně a tyhle konkrétní na té fotce, tak třeba zrovna nemám, takže jsem zvolila prostě takovéhle jakoby černé, jsou to tenisky, takže snad to trošku aspoň poslouží a jdeme si teda vyzkoušet outfit, jdeme na fashion show a jsem na to strašně zvědavá. Tento outfit se mi dost líbí, nemám co vytknout, navíc to žluté tričko úplně miluju, takže 5 z 5. Prosím vás, teďka tady mám outfit, u kterého jsem se musela jako fakt přemoct, protože jsem chtěla něco, co úplně třeba nebude jenom s kalhotama, anebo s džínama, nebo prostě... Zkrátka tady máme sukni. Pokud jste viděli naše společné video s mamkou, kdy mi mamka vybírala oblečení, tak víte, že se tam objevily i dvě sukně. Já jsem se teda obě dvě nechala, protože se mi celkem jako líbily, i když jsem si je vyzkoušela na sebe, tak nebyly úplně špatné, ale přece jenom jeden sukňový outfit jsem tady chtěla dát, ale nemyslím si, že to je úplně styl, který sedí ke mně. Každopádně jsem zvědavá, jak to na mě bude vypadat, protože tuhle kombinaci jsem na sobě nikdy moc tak nějak neměla. No a tu sukni mám přesně tady. Já nemám teda přímo asi takovou zase opět jako ta holčina na té fotce, ale mám tady právě tuhle, kterou jste mohli vidět už v tom videu právě s mamkou. K tomu se mi celkem hodí tento svetr, který jsem si právě nedávno kupovala. Hrozně se mi líbí, protože tady na těch ramenech má takovou černou krajku a je hrozně příjemného materiálu. Když jsem si ho objednala, tak jsem z něho byla úplně naprosto nadšená a už jsem ho taky na sobě párkrát měla. Takže to se mi k tomu celkem hodí, ale uvidíme, jak to bude vypadat společně. No a ještě jsem si všimla, že ta holčina má na sobě nějaké silonky, ty tady taky mám. Jakoby nejsou moje úplně, musela jsem je vzít mamce, protože moc nic takového jakoby nenosím, ale jsou podle mě úplně stejné, jak je na fotce, takže ty určitě poslouží. Ty boty, co jsou na fotce, tak jsou trošku mimo, vůbec tady tenhle styl nenosím, nebo respektive se mi ani ta barva moc nelíbí, takže proto je ani nemám. Takže ještě nad tím popřemýšlím, jaké k tomu zrovna vyberu, ale jdeme se podívat, jak ten outfit teda vypadá na mě. Třetí outfit mě celkem překvapil, ale moc jsem se v něm necítila, protože prostě sukně, ale tak dávám 3,5 z 5. Potom tady mám outfit, který se skládá ze svetru, z kraťasů a ze silonek takových děravých. Všechny tady tyhle tři kousky oblečení nějak tak mám, ale nikdy bych si moc jako asi na sebe nevzala takhle teplý svetr a k tomu kraťase třeba v létě, jo? Ale jdeme se tady podívat na můj stojan, na to oblečení, které by k tomuto outfitu pasovalo, tak kraťase... Ty bych vzala tady tyhle, já tady mám ještě jeden takové šedé, takže uvidíme, jestli je využiju v nějakém dalším outfitu. Tyhle jsou moje hodně oblíbené, jsou od Pull&Bear, takže
Fakt jako tyhle mám hrozně ráda a minulé léto jsem je celkem dost často nosila. K tomu je svetr a já se přiznám, že teda svetry úplně zas tak moc jako nenosím, nebo jako tady tyhle pletené svetry myslím, jo. Třeba tady tento je úplně skvělý, ale není pletený. No a ten vypadá takto. Já teda mám problém, že ho mám celkem dost dlouhý a je takovej ke krku víc, takže nevím, jestli úplně odpovídám tomu střihu jako na té fotce, ale myslím si, že z něho aspoň trošku kroplí zkusím tak nějak udělat, aspoň barevně není úplně zas tak mimo. Když si ten outfit budete muset prostě trošku přestavit. Tyhle už jsem mamce nebrala, jo, takže dokonce je mám i dvakrát. A já se přiznám, že teda nikdy jsem neměla kombinaci na sobě kraťasů a těchhle děravých silonek, takže jsem zvědavá, jak to na mě bude vypadat, i když docela se mi to líbí. Takže jdeme zkusit, jdeme na fashion show a let's go! Tento outfit se mi na sobě moc nezdá, spíš mi přijde takový nepraktický a moc se mi ta kombinace na sobě prostě nelíbí, ale dávám 3 body. Co tady máme dál, tak třeba tento outfit, který se mi celkem dost líbí. Navíc tady chci využít jeden můj nový kousek oblečení a to je právě ten čtverečkovaný vršek. Bohužel teda nemám ho s dlouhým rukávem, takže se to úplně nebude tak moc vadit, ale myslím si, že to, že to bude čtverečkovaný vršek, tak to celkem dost splňuje ten styl. K tomu jsou nějaké basic černé kalhoty a zajímavé je i ten pásek, který je právě taky čtverečkovaný. Já ho mám trošku v šedé podobě, nebo respektive místo té bílé, tam je taková šedá, ale myslím si, že opět jako to bude k tomu celkem dost pasovat a potom bílé nějaké boty. Bohužel teda nemám tady tyto zrovna na podpatku s nějakýma kamínkama nebo s nějakýma ostnama dokonce, takže to tak zase budu muset nějak pořešit. Vršek, který využiju na ten outfit, tak vypadá takhle, je to normálně crop top čtverečkovaný a myslím si, že k tomu outfitu z té fotky tak to docela sedí, i když to nemá ten dlouhý rukáv, ale nevadí. Co se týče těch kalhot, tak tady mám trochu takové jinačí, nebo respektive chtěla jsem využít svoje kožené nebo koženkové kalhoty, které mám nově. K sobě to celkem jako dost pasuje, takže uvidíme, jak to samozřejmě bude vypadat na mě. No a ten pásek. Ups, už mi to tady celý padá, výborně. Ten pásek, jak jsem říkala, tak není úplně bílý, jak můžete vidět, tak jakoby je to docela zašedlý. Mám ho ale taky nově, byl myslím, že v setu nějakých 3 pásků, ještě s nějakým černým a potom ještě jedním. No a vy ho zapnete a on je takový právě ten delší, takže opět to splňuje to, co je na fotce. Já teda vám tady chci ještě ukázat, že v tom čtverečkovaném vzoru, tak mám nově ještě tuto bundu, která se mi strašně líbí. Myslím si, že je právě úplně ideální třeba jako na jaro nebo na podzim a je taková tenká. Je ale přes hlavu, jo, což je docela takový nezvyk, protože já nemám úplně takhle bundy přes hlavu, takže to taky vyzkouším třeba k tomu outfitu, takže potom si třeba na to tričko ještě hodím tady tuto bundu. Jo, prosím vás, ještě jedna věc, teď mi to napadlo. Já jako teda čtverečkovaný vzor úplně nenosím tak často, i když mám spoustu jako kousků v tomhle vzoru, ale mám i brýle dokonce, jo, takže ty si samozřejmě taky vezmu. Tak na tohle jsem teda fakt zvědavá, jak bude dohromady vypadat, protože opět jsem to takhle dohromady nikdy na sobě neměla a jdeme na fashion show. Super outfit, cool kombinace, ale dávám takový 4 body z 5. Miluju batiku, batikovaný vzor a batikované kousky oblečení. Fakt, teďka jsem si nedávno objednávala právě nějaké oblečení a hrozně moc věcí, nebo spíš mikin, bylo právě batikovaný. Dokonce mám i nějaké tepláky batikované, no prostě batika, vidíte i na mě teďka, jo. Batikovaný outfit vypadá takto a v tomhle se budu taky trošičku lišit, protože stejnou mikinu úplně nemám, nebo respektive nemám tu mikinu do modra nebo do šedomodra, mám trošku jinačí, ale myslím si, že bude ten outfit v tom stylu.
stylu, takže to asi jako zase tak nevadí, nebo třeba tu kabelku, tak ten řetěz nemám úplně kolem takhle toho ramena, ale mám právě řetěz třeba na té kabelce, takže to se taky bude trošičku lišit, ale brýle mám podobné a co týče těch šperků, nebo že prostě té bižutérie, nebo těch řetězů kolem krku, tak to něco vyberu, takže jdeme se teda podívat na bojkouské oblečení. Mikinu, tak mám tuhle a musím říct, že je moje strašně oblíbená. Ta je, myslím, jo, ta je beržka a vypadá prostě úplně úžasně a miluju tuhle mikinu. K tomu mám tady tyhle basic šedé rifle. Já tady tyhle jsem nosila fakt strašně moc, jsou mé hrozně oblíbené. Takhle vypadají, jsou fakt jako totálně basic, ale myslím si, že se hodí fakt skoro ke všemu. Na tady kolení to mají takto roztrhlé schválně, ale myslím si, že k tomu to jako úplně v pohodě jde. Brýle jsem našla úplně mega podobné, sice tam nejsou na té fotce úplně extra vidět, ale takovéhle kulaté. Já teda ten kulatý tvar moc jako nemám, ale zároveň se mi to celkem dost líbí, takže to využiju na tenhle outfit. Potom kabelku, tak jak jsem říkala, nemám s řetězem, který by byl normálně kolem toho ramene, ale mám takovouhle z beržky, takovou kabelku, která má řetěz takto právě jakoby vepředu. Jako to taky se dá použít, prostě je tam ten řetěz, takže dobrý. A tady se mi už zamotávají ty řetízky, jo. Takže asi spojím dohromady takovýhle řetěz a k tomu takovýhle prostě řetízek s kolečkem a asi to dohromady tak nějak půjde. Sice nevím, jak ta moje mikina bude vypadat, když už zastrčím takto do kalhot, protože je hodně oversize. Jako není to tím, že jsem si koupila o dvě čísla větší, ale ona fakt takhle střihově je, takže to se ještě uvidí, vyzkouším, uvidíme a asi tohle je tak nějak komplet můj outfit. Miluju tento outfit, takže jasný 5 z 5, nic dalšího není potřeba dodávat. Do dalšího outfitu jsem chtěla využít svoji mega oblíbenou bundu. Sice není takhle dožluta jako na téhle fotce, ale s tím čtverečkovaným vzorem, nebo nevím, jak to mám jinak nazvat, nebo bříškovým vzorem, tak zkrátka tak nějak je, takže ji asi můžu využít i k tomuhle outfitu. Potom holčina na sobě má nějaký topík, já se přiznám, že úplně nemám tady tenhle černý páskový, ale mám takový podobný bez ramínek a tak s takovýma knoflíkama. No a potom ještě na sobě má takové roztrhané černé džíny nejspíš, sice ty mám taky, ale chtěla bych to do toho využít ještě něco trošku jiného, nebo vám zkrátka ukázat spíš právě něco nového, co mám v šatníku nebo ve skříni, protože chci tady právě zakomponovat i věci, které jsem si teďka nově koupila. No a potom bílé boty. Já asi nemám takhle basic bílé, jako je na fotce, takže asi k tomu dám nějaké bílé fily, protože jinak jako tenhle typ bot úplně jako bílý nemá. Takže bunda vypadá takhle, jako fakt miluju tuhle bundu. Teď jsem ji hodněkrát jako měla na sobě, i na fotkách na Instagramu jsem ji párkrát právě měla. Vypadá takhle, fakt jako mega oversize, ale je strašně skvělá. Sice teďka jako jak už je venku zase trošku víc teplo, tak asi úplně už nebude tak moc ideální, jako když jsem ji nosila předtím, ale dostala jsem ji na Vánoce a je fakt jako top strop. Ten černý top jsem opět narvala, prosím vás, na to ramínko takhle, jo, takže to už to padá výborně, ale vypadá takto, je právě delší než je na té fotce, tam na té fotce podle mě tak poloviční, ale řekla jsem si, že prostě využiju tenhle. Tento jsem už taky na sobě párkrát měla, je hrozně fajn, na léto je super, má takhle prostě 4 knoflíky a myslím si, že se v klidu na tenhle outfit dá využít. No a ty kalhoty, tak jsou tady tyto, myslím si, že jsou to takové ty střihu mom jeans, nebo tak nějak se to jmenuje, já se v tom úplně nevyznám, takže vypadají takto, jsou roztrhané takhle na kolenách, no a nejsou úplně jako přímo černé, jsou spíš takové tmavší šedé, ale hrozně se mi líbí a myslím si, že opět k tomuhle outfitu to nějak tak půjde sladit. Jak říkám, já mám radši spíš, když si vezmu obtaženější vršek a volnější spodek, nebo právě jako naopak. No a ty boty, tak to budou ty bílý fily. Jo, že jsem zapomněla na ty brýle, které holčina má na sobě, takže opět využiju tady ty svoje kukadla, jo. Hmm.
tento outfit to samý jako předešlý, takže zase 5 z 5 a klidně ho budu nově nosit. Máme tady poslední outfit a ten opět se skládá z kraťasu a potom z takové košile a z nějakých jako z nějaké bižutérie, nevím jestli úplně to tam budu k tomu dávat, každopádně líbí se mi tahle kombinace, nikdy jsem teda úplně nenosila právě zase kraťase a košili, která má dlouhý rukav, takže to jsem zvědavá, jak úplně na mě jako bude vypadat, protože na té holčině to vypadá fakt jako dobře. Zase jak říkám, nemám stejnou košili jako je na fotce, tento střih košile tak nějak mám. A teďka právě jsem si koupila dvě takové nové, takže chci aspoň jednu využít a myslím si, že v takovém tom vintage stylu, které právě má i ta holčina na sobě, tak ta moje košile k tomu tak nějak odpovídá a vypadá takto, jako mě se strašně líbí, jsou na ní takové obličeje, asi vám ten vzor ukážu takhle zezadu, protože je hrozně jako hezky taková barevná, je tam béžová, fialová, tmavě modrá, taková dozelená tyrkysová a jsou tam až takové, řekla bych, outliny lidí, takže fakt je hrozně hezká a když tak byste se zeptali, je Spool and Bear, ale já tady tyhle značky ve většině případech kupuju jako na Zalandu, protože tam tak nějak máte to zhnuté dohromady. Uvidíme, jak to bude vypadat s těma kraťasama. No a aby se dostala k těm kraťasům, tak ty mám taky trošičku jiné, protože zase ten střih úplně nenosím, který je na té fotce, ale abych to k tomu tak nějak přizpůsobila, tak mám tady tyhle šedé. A ty vypadají takto, jsou takové trošku roztrhané tady, nebo trošku, no trošku víc. Ale opět jsou to moje hrozně oblíbené kraťase, nosila jsem je minulý rok v létě fakt jako docela hodněkrát, i s těma, které jsem právě tady měla v předešlém, nebo v předešlém, ještě v tom jiném outfitu. Takže jo, doufám, že to k té košili nějak tak půjde a tohle je teda můj poslední outfit, jdeme si to vyzkoušet, jdeme na fashion show. Poslední outfit mě dost překvapil, nikdy jsem takto zastrčené košile do kraťasů nenosila, ale možná začnu. 5 z 5. Takže my jsme u konce dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, budu strašně moc ráda za každý like, koment v komunitě, odběr nebo třeba i sdílení tohoto videa. Určitě mi napište třeba do komentářů do komunity, jaký z těchto outfitů se vám líbil třeba úplně nejvíc. Zároveň tohle video jste mohli brát jako takovou inspiraci, i právě jako takový trošku haul mých nových věcí, které jsem si koupila. Určitě mi třeba napište klidně i na Instagram do directu, jestli vás baví videa takhle jako o fashion nebo o outfitech, o oblečení, protože já zase úplně takovéhle videa já moc netočím, ale zároveň jako docela dost právě nakupuju třeba na nějakých těch e-shopech to oblečení, takže si myslím, že třeba by bylo fajn to využít takhle i jako takovou inspiraci pro vás takhle do videa, takže mi napište, jestli byste měli zájem o nějaké jako outfitové videa častěji. Tohle je teda ode mě všechno, mějte se krásně, vidíme se příště a ahoj!